Dobrý den, přátelé. Ačkoliv je čtvrtek a k tomu šestá podvečerní, nehlásí se vám studio Kalich, jak bývá zvykem, s monitorem. To má zcela prozaický důvod. Dnes je hostem studia Beta Tomio Okamura a ten, jak známo, přichází na osmou, takže dnes bude mít studio Kalich o vysílací hodinu víc. Monitor proto uslyšíte až za hodinu, a tu stávající vyplní takový souhrn, dáli se to tak říci, nekorektních fétonů, které jste měli možnost slyšet v rámci letošních monitorů. Doufám, že slyšet je znovu vám, přátelé, nebude proti mysli, vždyť na konci roku se obvykle bilancuje. Tak pojďme na to. A začneme tématem, který je letos nejfrekventovanější, jako první přichází nekorektní fejeton Boj na mostě. Se zjevnou nechutí se v poslední době vypravím do pražských ulic. Zcela nesmyslné uzavírky, počmárané vozovky, do cesty nastajkané plastové špunty, které překáží v pohybu nejen autům, koloběžky a kola klidně jezdící po chodníku, ale i v protisměru. Zkrátka situace, která je jeden velký chaos. Pokud někdo tvrdí, že je to anarchie, tak se mílí. Anarchie je bezvládí a Praha přece své vedení má. A to se činí ze všech sil. Například pro blaho svých občanů oblepilo celé město žlutomodrými vlajkami a vlaječkami, což prudce zvýšil životní úroveň občanů nejen hlavního města. Ovšem čas od času mi nic jiného nezbývá a do pražských ulic vyrazit musím, a i v této době člověk může narazit na něco, co vyvolá úsměv na tváři, neb život tropí hlouposti a kouzlo nechtěného je zkrátka kouzlo nechtěného. Jak si tak kráčím žlutou záplavou a vidím, že radnice je buď ukrajinská nebo bruselská, můj pohled upoutá prapor, který je… Díky větru smotaný, takže nepoznám, zda je ukrajinský nebo švédský. Na vlajkách obou států je totiž použita žlutá a modrá barva. Okamžitě to ve mně vyvolá asociace. Švédové v Praze, Švédové na Karlově mostě. Ve svém důsledku vyrabovaná Praha, vyrabovaná Rudolfova Kunstkomora, a není třeba jmenovat, co všechno tady ukradli. Stačí jen zmínit Kodex Gigas, Kodex Argenteus a knihovnu vůbec a navrh obrazy Leonarda, Rafaela, Tiziana a dalších. Pěkná spoušť. A to, prosím, byli spojenci českých stavů. No ale hrdiní jezuičtí studenti se jim postavili na odpor, zatehli jim tipec a ubránili staré město Sláva jim. Co na tom? že pak následovala doba temna. Důležité je, že Gerojovi jménem Jiří Plachý potom postavili pomník a nakonec ta krásná doba vyústila i ke vstyčení falusu na staroměstském náměstí. Sice před 104 lety zbouranému, ale jako připomínku velkého vítězství lásky a návratu starých dobrých časů před dvěma lety znovu zpříjmeného a na tomtéž místě. Už za protektorátu ho chtěli postavit, ale pro samé oslavy vítězství na východní frontě to nestihli, tak to napravili před dvěma lety. Nyní dochází k invazi ve stejných barvách, ovšem ne ze severu, ale z východu, a vlastně tak, jako v prvém případě, tak i v tom druhém přes Polsko, ale navíc celé jistě i přes Slovensko. Tomu se říká slovanská vzájemnost. Ale proč se divit, Vždyť konec konců jde vlastně taky o spojence. Jen zatím není jasné, komu postaví pomník jako tomu plachému. Bude velmi obtížné vybrat z pěti kolky tu správnou osobu. Ovšem díky tomu, že jednota ve vedení je nerozborná, je celkem pravděpodobné, že na letné postaví novou frontu na maso. Podstavec tam zůstal poté minulé ale možná bude vybudována dioráma podobná té v kapli na Petříně. Vhodné místo by asi bylo v Pakulu, zvaném Kongresové centrum poblíž Nuselského mostu, na kterém se jisto jistě bojovat nebude. A na Karlově mostě taky ne. Tam budou postaveny stánky, kde se budou prodávat ukrajinské pasy. Tímovitější je budou potřebovat proto, aby mohli dát dítě do školky, Ti chudší si budou kupovat ukrajinské spz aby mohli jezdit po dálnicích bez dálniční známky a ti nejchudší si klidně koupí i falešné pasy, jen aby mohli jezdit zadarmo tramvají. Jen se všichni ti držitelé malé modré knížky zvané pasport budou vystavovat nebezpečí, že až někdy využijí zadarmo služeb našeho zdravotnictví, že na sebe vykecají, až budou pod narkózou, tu odpornou věc, že nepatří k vyvolenému národu. A klidně si mě kritizujte. Ke konci dubna přišel fejeton Hrůza obchází zemi. Jsem zděšený, jsem vyděšený k smrti. Hekerský útok vyřadil ve středu ráno z provozu webový portál Ministerstva vnitra České republiky příšerné. A stalo se tak přesně týden poté, co kybernetičtí nájezdníci stejným způsobem sestřelili nejen web vlády, ale také stránky některých regionálních letišť a českých dach, takže posázavský pacifik měl spoždění. Mé podezření se naplnilo. Ten Putin si nedá pokoj, protože kdo jiný by podnikl kyberútok na naši odpovědnou vládu, která tak dbá na demokracii ve světě a nesnaží se národy stavět proti sobě, ale spojovat, například tím, že začne do ohniska bojů dodávat tanky. Ještě štěstí, že neunikly žádné informace a soukromá data našich občanů. Ale nakonec, proč by měla, když tam nic kloudného není, teda až na archiv udávačů. Ale stejně, Ať se na to dívám z kterékoliv strany, tak z toho nemám dobrý pocit. Zrovna nejnavštěvovanější webové stránky v České republice, tedy hned po x a Pornhub. Co si bez těch webovek počneme? Mám opravdu, ale opravdu strašný strach. Ovšem uklidňující je, že kvůli očkoví, o čem mluví vyzná se, má zkušenosti a pohybuje se v prostředí, v tomhle prostředí, jako ryba ve vodě. Inu odborník na slovo vzatý. Vždyť trénink dělá mistra. Například takové vypnutí pro dezinformačních webů je majstaštyk zajišťující posílení demokracie. Ze všech informací, které se dostaly k občanům, je zřejmé, že je všechno pod kontrolou. Navíc na nás nemají, protože i když jsou hekři zločinci, tak jsou mezi nimi přece jen nepatrné rozdíly. Ti vůbec nejskaženější a nejhorší ze všech si klidně napadnou naše ministerstvo pravdy, ovšem s tím si poradíme. Ještě, že ti hodní, co stojí na naší straně, za to natrhnou Rusákovi zadek a ten se z toho už nikdy nespamatuje a uteče do tajgy, ovšem ani tam se neskryje před demokracií moderního střihu. To by v tom byl hrom, abychom ho nepřesvědčili o tom, že svá nerostná bohatství má sdílet se zbytkem světa, rozuměji, se spojenými státy. Jen s tím mám takový nepatrný problém. Kdyby těmi hekry byli amíci či někdo další zpřátelní, tak chápu, že se jim to povedlo, protože ušácká vyspělost je nedostižná, zatímco ti rusové jsou žabaři. Ale takhle... Jsem z toho poněkud zmaten. Nepsem něco zaslechl, ale to byly nepochybně klepy o funkčnosti, respektive nefunkčnosti různých webů státní zprávy, takže bych typoval, že ti žabaři s tím moc práce neměli. Ale nakonec mě částečně uklidnilo fundované vysvětlení, jehož se mi dostalo z novinek. Na druhou stranu, nepřipadá někomu poněkud zarážející, že minister pro digitalizaci mlčí. Možná to má zcela prozaický důvod. Zatím si nedovezl notičky z Brusele. Za zcela zásadní považuji urychlené vyřešení tohoto prekérního problému, neboť nefunkční weby způsobují nárůst nedemokratických projevů pro kremelských trolů. Divím se, jak je vůbec možné, že k takové situaci mohlo dojít. Slepenec přece vytvořil nová korita právě proto, Abychom byli v kyberprostoru a digitalizaci ve světě naprosto bezpeční. Z různých prohlášení nejlepších z nejlepších této země jsme v této oblasti best-in a superstar. Protože jsem uvědomělý občan demokratické země, tak mě napadá a dovolím si zdůraznit jeden velmi významný negativní jev této situace. Udavači všech zemí, co se spojili, pracují výhradně na elektronické bázi, nebo za monitorem PC mají ramena jak stůl, jsou super mega giga silní a zejména odvážní. Běhat zvlášť s každým udavačským papírem je fyzicky náročné, což by asi nezvládli a navíc to výrazně snižuje produktivitu práce. A i nábor nových zájemců na pozici bonzáků bude, díky nefunkčnosti webových stránek úřadu vlády stížen. A klidně si mě kritizujte. No a pak začaly potíže s plynem, tedy s dodávkami plynu. Ale my to, jak praví další fejeton, my to zvládneme. Rusko včera přestalo dodávat plyn Polsku a Bulharsku. A naši blbové, jak z politické scény, tak ze strany jejich sponzorů, se začaly ozývat. Odstřížení od ruského plynu a ropy do tří až pěti let možné je, ale je to šibeniční termín a bude to několikanásobně dražší. Zpočátku to bude bolet, ale tvořiví Češi si poradí určitě lépe než Němci, tomu věří dotázané politické špičky. Pasáček vepřů a traktorista v jedné osobě Jurečka se nechal slyšet, že se co nejdříve musíme odstřihnout od závislosti na ruských dodávkách energií a začal obsah své duté hlavy rozvíjet. Nejde to prý hned, ale je realista a ví, že nelze zastavit průmysl, což by mělo pro naši ekonomiku fatální dopady, ale musíme jednat rychle a zajistit náhradu v jiných zemích. A musíme také masivně podpořit vlastní zdroje. Jádro, obnovitelné zdroje a úspory. Reálné je to v horizontu tří až pěti let. Jen nám ten hňup neřekl, jak na ten horizont, když neví, že jádro je taky z Ruska, tak co chce rozvíjet. A obnovitelné zdroje. Asi mu bude dělat poradkyni kačka a au, au biomasa. Dvě duté hlavy budou lépe duně. Na druhou stranu sám Jurečka je za vodou, protože mu krávy naprdí a ve sklepě má pytel luštěnin. Radši dražší, než obchodovat s agresorem a podporovat jeho imperiální spády, klidně řekne další dutý sud, který si klidně válí šunky v europarlamentu. To se to té vercionové kecá, když má desetkrát větší příjem než obyčejný občan této republiky jí potíže připlatit si nebudou až tak vadit. Tak nechci připlatí, ale nás do toho netahá. Zase jedna z těch, co by měla v sobotu sednout na košťátko. Z úst, lépe řečeno z huby jednoho z dalších myslitelů, pak vyleze, že z dlouhodobého pohledu je nejrozumější vsadit na jaderné elektrárny. Tenhle Dalibor dědek už podle jména musí být silně dementní, protože a to se budu opakovat. Palivo do jaderných elektráren je z Ruska. Pro dětka ještě jednou: je z Ruska. Tak co tam dá? Možná si myslí, že jádro jsou ořechy a pecky střešní, anebo z jablek, když vlastní jablotron. Ale vysvětlujte to dětku. Tady alespoň názorně vidíte úroveň podporovatelů pětikolky. A i dnes přijdou tací, co budou trousit knížecí rady o skapáněném plynu a energetické nezávislosti země, o energetickém mixu a něco o Green Dealu a podobné jalové keci. Kdyby ta situace nebyla tak vážná, tak bych se musel rozesmát nad tím, jak dnes zjišťují, že u nás moc nesvítí slunce, vítr taky pořád nefouká a dřevo nám sežral kůrovec. O zavřených a zaplavených dolech ani nemluvě. Docela by mě zajímalo, komu se chce zavděčit takový Václav Kása, když mezi obvyklými floskulemi, že vláda má nastavit pravidla, aby se lidem v České republice žilo co nejlépe klidně řekne, že odstřižení od zdrojů ropy a plynu z Ruska je samozřejmě možné a navíc vypustí větu, že ví, že dnešní situace je složitá, je válka a skutečně ji vyvolali rusové. Kde tenhle člověk posledních osm let žil, když neviděl, jak to s tím válčením na Ukrajině bylo od samého začátku, to teda nechápu. A vůbec ho neomlouvá to, že upoutá na invalidní vozík. Znám několik lidí, kteří takový vozík musí používat ovšem na jejich mozek. To v žádném případě nemá negativní vliv. A korunu tomu všemu nasadí zelené mozky, a tím vůbec nemyslím vojáky. Tím myslím ty uvozřené ekoteroristy, kteří nám vykládají dokonce i teď, že bychom se měli hlavně snažit odpojit od fosilních zdrojů, že Rusko je hrozba, ale globální oteplování je hrozba mnohem větší. Takže ano, co nejrychlejší přechod na obnovitelné zdroje je správné řešení. Takhle chytří jsou zelení Feldsmann a koritář oba z Liberce. Řeknu vám, v Liberci musí být ráj na zemi. A velice půvabná je další hláška. Ano, podle analýzy Think Tanku Bruegel se můžeme plynu z Ruska zbavit v Evropské unii již do tří let se současnou infrastrukturou, když dvě třetiny spotřeby pokryjí energetické úspory zateplování a obnovitelné zdroje energie a zbylou třetinu nárůst dodávek z jiných zdrojů. Ale zvládneme to. Zvládneme to jedině, když budeme v EU spolupracovat a budeme solidární. To prosím prozradil Lukáš Hrábek, tiskový mluvčí Greenpeace. Ale my to zvládneme. Máme na to tři roky. Co bude do té doby, se hned tak nedozvíme. Nemáte pocit, že ty tři roky je nějaká mantra těch pošahanců? Z toho všeho nad slunce jasněji plyne: My přece ruský plyn nepotřebujeme a ani nechceme. Můžeme přece používat plyn z náhradních zdrojů z Kataru, z Alžírska, Ameriky, nebo možná až z Austrálie. A že nemáme k těm zdrojům natažené potrubí No a co? Řečeno s Jarou Zimmermanem, Což takhle zkusit to bez trubek, milý doktore Fialo? No, ale jedno řešení tu přece je: okamžitě vyfackovat z vlády ty bojechtivé blbečky, abych byl přesnější, toho pro život nepoužitelného, hloupého Fialového politologa, pošáhanou armádní generálku, jejíž jméno se nesmí vyslovovat, nebo to slovo dnes patří mezi nekorektní a také toho pubertálního pytomečka, co sedí na zaminy. A vůbec ostatní taky. U těch kreatur žádná osvěta nepomůže. Každému je přece úplně jasné, co jsou zač, stačí je vidět na tiskovkách. Stojí tam jako pochcaní sněhuláci a jejich jediným úkolem je dávat si bacha, aby nenastydli odprůvanu, když jim kolem ksichtu fiala mává rukama. No a my ostatní? My ostatní bychom si měli zažádat o dotace na kotle, ve kterých půjde spálit cokoliv. Proslýchá se, že silně zdražili ojeté pneumatiky a každý, kdo je má na půdě, je finančně za vodou, protože bude mít co pálit v kamnech. Ale nejpravděpodobnější je, že se politici neuskromní, občané dostanou prd ale rádi si, jako vždycky, když politici zavelí, utáhnou opasky a pak se všichni kolektivně semknou a zahřejou se těmi protiruskými sankcemi. Tím končím a je mi jedno, jestli mě někdo bude kritizovat. No a pak se zase počase ozvali socani. To, co bude následovat, ani není tak nekorektní féton, jako spíše glosa k danému tématu. Didus ineptus Komunální volby jsou za rohem a tak už se objevují pevní vlaštovky a jiní ptáci, kteří by moc a moc chtěli usednout do magistrátních lavic v Praze. Kdyby se udělovala cena Dida Inepta, neboli blbou na nejapného, zvaného správně Dronte Mauricijský, ale také jako Dodo, zcela jistě by s přehledem zvítězili socani. Ostatně jako již mnohokrát. A teď to dovršili. Nevěřil jsem svým očím, když jsem si přečetl, že lídrem pražské kandidátky udělali Andulu Šabatovou. Teď už z té partaje utíkají už i ti poslední, kteří alespoň něco málo znamenali. Nic lepšího pro úplné pohřbení nejstarší politické strany u nás nemohli udělat. Sice obecně známo, že socani jsou už dávno out, jak se dneska moderně říká, ale tahle strategie je pohřbí definitivně. Šabatová je rána z milosti. A jak to tak vypadá, nikomu se stýskat nebude. Asi se Šmarda rozhodl, že se zapíše do dějin, kde bude do kamene tesáno. Michal Šmarda, slavný socanský politik, který v 21. století v Lidovém domě slavnostně zhasl. To byla kratičká glosa, která se týkala socanů. Teď přijde glosa o něco delší, vlastně také na téma volby, protože se blížily ty komunální, k tomu jedny krajské, tedy ty pražské, a senátní, ty, které se týkaly jedné třetiny senátu. Rozhodování o tom, koho volit, by nemělo být až tak obtížné, ale je třeba si dávat obzvláštní pozor na to, kdo za koho kandiduje, protože ty notoricky profláklé figury se začaly schovávat pod novými, líbivými nebo nic neříkajícími názvy pro zmatení veřejnosti, která čte jen titulky, po případě se rozhoduje těsně před volební místností podle toho, co řekla Mařka odvedle, která co si slyšela v konzumu nebo u doktora a od ní je to přece směroplatné. Pro názornost vám předvedu, jak to vypadá v Praze 7 a nepochybuji o tom, že jinde je to obdobné. Praha 7 má 29 člené zastupitelstvo a o ta místa se uchází 8 politických stran a hnutí. A teď dávejte pozor. ODS a TOP 09 před čtyřmi lety kandidovali každá zvlášť. Ovšem letos se poschovávali pod značku Společně pro Prahu 7. No není to úžasné? Konečně se Praha 7 zbavila ODSáků a topáků, že? Stanaři šli minule stopáky, letos jdou samostatně. Tak to jsem fakt zvědavý. Piráti, kteří se v roce 2018 zbratřili se zelenými, se s nimi rozešli a půjdou sami, za to ale ti zelení se spřáhli s některými socany a dalšími neidentifikovatelnými a jdou do voleb na kandidáce zelení a nezávislí. Přičemž socani sice postavili kandidátku, ale dokázali na ní dát z 29 pouze 11 kandidátů. To je úžasné už jen proto, že v roce 2010 měla sociální demokracie 16% a v minulých volbách vypadla ze zastupitelstva tedy po pouhých osmi letech. Komunisti ti jsou lepší, ti sehnali na kandidátku celých patnáct kousků a navíc mají rekord, jedné její kandidáce je 90 let. Slovy 90. Nevím sice o koho jde, ale jistě je to vitální babča. Inu napadá mě taková říkanka. Jedenáct nebo patnáct klasů těmi husy nenapasu. No a rekord z opačné strany drží z houba Prahy 7 čižinského spolek Praha 7 sobě. Ta si posadila na kandidátku 18-letého synovce Tomia Okamury Ignáce. Nakonec, proč ne? Zkušenosti jsou potřeba. A že zrovna Praha 7 sobě? No jeho otec Hayato je z hnízda černoprdelníků a ta čižinského klaka vychází z téhož, jen ví, že co by KDU, by už nikam neprolezla. A abych nezapomněl na ano, za kterého bude líp. Na sedmičce obsadili celou kandidátku. Ovšem takovou malou zajímavostí je, že deset kandidátů je složeno z pěti manželských dvojic. Nakonec proč ne? Rodinný podnik je také samostatně hospodařící jednotka. Jo, a abych nezapomněl. Pokud jsem se díval pozorně, tak v Praze 7 SPD nekandiduje. To tedy zírám. Tak to by bylo všechno, co jsem vám dnes chtěl k nadcházejícím volbám, které budou za tři neděle říci. Milí voliči, buďte jako jachtaři, ti také musí bedlivě sledovat, odkud vane vítr. No a jak to dopadlo, všichni moc dobře víme. No a je tu krátký časový prostor věnovaný umění. V něm si dovolím se s vámi podělit o něco, co ve mně vyvolává velice nepříjemný pocit, i když se na první pohled může zdát, že o nic nejde. Nakonec proč taky, že? Vždyť se jedná jen o umělecké dílo ve veřejném prostoru. Jel jsem nedávno ulicí zvanou Rohanské nábřeží v Praze Karlíně. Zhruba na úrovni sudkových sadů, tedy poblíž invalidovny, Trigema postavila, respektive dostavuje obytný dům, o jehož východní stěnu se přes sedm pater opírá monstrózní socha ženské postavy sesazená z antikorových plechů. Jak jsem řekl na začátku, vyvolala ve mně ta obří skulptura poněkud nepříjemný pocit a tak jsem se začal zajímat o to, co to vlastně je. Záhy jsem ten nepříjemný pocit mohl identifikovat. Zjistil jsem, že ono veledílo vymyslel prorežimní kvazivý tvarník David Černý. Ona poněkud bizarní, leč od roku 1990 protežovaná postava, kterou snad ani není třeba připomínat, leč přesto. Růžový tank, dvě močící postavy do siluety České republiky. Urážení zemí Evropy tzv. entropou při našem předsednictví v EU a další a další v uvozovkách umělecká díla. Když se na to podíváte, tak si řeknete inu cvok. No a najednou v Karlíně tohle antikorové monstrum. Jmenuje se to Lilith. Ten, kdo zná symboly a souvislosti, je už teď doma. Ten, komu jsou cizí, si řekne, no jo, něco bizarního. Ovšem necht na chvíli zbystří pozornost. Kdo je to ta Lilit? Podle mezopotámských mýtů i židovských gnostiků, kabalistů, mystiků, astrologů a spiritistů byla Lilit pevní žena. Tak jako Adam byla stvořena ze země, z jejího spojení s Adamem vzešel Asmodeus a nesčetně dalších démonů, kteří sužují lidstvo. Podle kabalistické knihy Zéferaziel byla Lilit výjící ženský démon, známý i jako Majelelet. Lilit chodí po světě se 480 zlými duchy a padlými anděly a bojuje se svými sokiněmi. Je považována za nezávislého ducha, který vybojoval vítěznou emancipační bitvu. Lilith neposlechla, Lilice poté provdala za Samaela, což je levá ruka Lucifera, a stala se tak paní temnoty. V astrologii bývá stotožňována Lilit s černou lunou. Dle některých zdrojů též měla mít s Luciferem dceru Namach, či si místo Samaela měla vzít Lucifera, který jí měl přislíbit rovnost s muži. Mimo demologii je mýtus o zkoumán mantéž psychiatrií a psychoanalýzou. Karl Gustav Jung nebo Sigmund Freud poukazovali na to, že Lilith je sukubou a tedy jedním z významných archetypů. Zkrátka a dobře, zejména podle židovských svatých knih je to ženský démon, který byl první ženskou bytostí v době stvoření Adama – v rabínské literatuře je Lilith démonem, který přináší zkázu, obcuje s osamělými muži proti jejich vůli, krede malé děti a je třeba se před jeho mocí chránit pomocí magických amuletů a zaříkávání. Velmi často se postava Lilith objevuje i v židovských zkazkách. Objevuje se jako démon, jak bylo již řečeno i v asyrských a mezopotámských kulturách. V moderním umění, v uvozovkách umění, se pak objevuje v hororech a strašidelných filmech, kde vystupuje jako zlá žena démon. A tady je jedna zajímavost. Žádná duchovní autorita se proti stavbě neozvala. Alespoň já jsem nic takového nezaznamenal. Sečteno a potrženo, že se Praha pomalu stává centrem židovského okultismu, si už mnozí jistě všimli a v tomto centru pod vedením pochybného umělce vzniká socha znázorňující ženského démona a celé to provází okázalé mlčení všech zúčastněných. Co z toho plyne? V době, která se hemží podivnými symboly a brutálním přeformátováváním mysli a tím pádem chování občanů, zejména v takzvané euroatlantické civilizaci, se můžeme jen domnívat. Jedná se o díl židovského okultismu, které má dosáhnout nám zatím neznámých cílů pomocí temných okultních praktik? Nebo jde pouze o projev nemocné mysli autora a jeho sponzorů? Uvidíme. Ovšem, myslím si, že bychom měli velice spozornět. Lidská blbost je neomezená. No posuďte sami. Kde si jsem četl, že devět vědců, já dodám údajně vědců, z aktivistického hnutí Scientist Rebellion se ve středu v německém Wolfsburgu v automobilovém muzeu Autoštát přilepilo k zemi mezi auty značky Porsche. Chtěli tím upozornit na klimatickou krizi a zároveň vyzvat německou vládu a automobilku, aby dekarbonizovali německý dopravní sektor. Jeden z protestujících vědců, Gianluca Grimalda, a řekl by, že v Německu takové velice používané domácí jméno, na videonahrávce sdílené na Twitteru vysvětlil motivaci aktivistů k tomuto činu. Na nahrávce tvrdí, že Volkswagen, který je vlastníkem Autoštatu, je druhým největším výrobcem automobilů na světě a tak má moc podílet se na snížení emisí z oxidu uhličitého. Podle výzkumníků přichází až 12% emisí CO2 z automobilového sektoru. Zaměstnanci autoštatu podle Grimaldi uznali přilepeným vědcům jejich právo na protest a během demonstrace jim poskytli jídlo. Údajní věci, jak říkám, se ale rozhodli držet hladovku. Podle dalšího Grimaldyho tweetu jim nebylo vyhověno v žádosti o nádobu, do níž by mohli vykonat svou potřebu. Večer po skončení otevírací doby jim pak měli zaměstnanci zhasnout světla a vypnout topení, na což si Grimalda stěžoval, ačkoliv právě tím muzeum přispělo k dekarbonizaci, po které vědci volají. K tomu připočtěme to, že minulý týden polili dvě ekologické aktivistky se slepičím mozkem v Národní galerii v Londýně slavný obraz slunečnice od nizozemského malíře Vincenta van Gogha. A máte přesný obrázek vypatlanosti těch aktivistů. I tyhle pipiny se pak následně přilepily na zeď. Márně se snažím přijít na to, komu a čemu prospěli, když polili fan Gogu v obraz rajčatovou šťávou. Ještě štěstí, že je to padělek. Originál totiž vysí v reného kavárně schovaný v salámu. A nebo že by to nebyly slunečnice, ale Madonna s velkýma balónkama od von Klompa? A vždyť je to fuk. Stejně před tím obrazem bylo ochranné sklo. Tak bodré podoledne, milé aktivistky. Jak ten kvazi protest v automuzeu ve Wolfsburgu nakonec dopadl, nevím a ani potom pátrat nebudu. Nestojí mi to za to. Nakonec i proto, že, jak vidno, i vědec může být blbec. Tedy pokud to vůbec vědci byli. Ale možná, že ano. Možná nějakého naprosto nepostradatelného humanitního vzdělání typu toho, co produkuje Univerzita Karlova. Docela by mě zajímalo, jestli už byla stanovena hranice mezi pojmy vandal, výtežník a terorista versus aktivista. Nechápu, proč protestovali, jak bylo řečeno, proti tomu, že personál nakonec zhasl a vypnul topení. Vždyť se zachoval velice ekologicky, snížil spotřebu energie a tím také snížil uhlíkovou stopu. To bylo naprosto ideální řešení doopravdy dopřát aktivistům to, za co bojují. Ještě lepší by bylo, kdyby zaměstnanci toho muzea k tomu ještě otevřeli okna, aby jim dopřáli čerstvého vzduchu a pak si všichni vzali na 14 dní dovolenou. Docela by mě zajímalo, co jim nabídli k jídlu. Soudím, že šlo o uvědomělé zaměstnance a ti jim přinesli tolik oblíbené brouky, kteří neprdí jako krávy a tudíž jsou ekologicky in. Jenže oni prý tu potravu odmítli, tak co si o tom myslet? V této souvislosti by mě tedy zajímalo, na co požadovali nádobu, do které by vykonávali potřebu. Jen si tam tak sedět, to tedy ne. Nechci laskavě vzpomenout na kdysi proklamované heslo, kdo nepracuje, ať nejí. To nyní lze doplnit, kdo nejí, ať nevyměšuje. Takže to lze zhrnout, začali držet hladovku a po ní plynule přejdou k ucpávce ale jsem lidumil a dopřál bych jim kávu v dostatečném množství. Ta působí močopudně, i když jsou tací, co tvrdí, že je to dávno vyvrácený mýtus, tak nechť to laskavě vysvětlí močovým měřířům těch, kteří po kafy běhají na záchod častěji než po třech pivech. Jo jo, ekologie není sranda. A to můžou být rádi, že jim nějaký škodolibec dva metry od nich nepoložil rozbalenou roli toaletního papíru. Když se uměli sami přilepit, nechce také laskavě sami odlepí. A pokud se tam podělali, tak nějak neumím posoudit, zda je to ekologické nebo ne, ale nechutné to bude stoprocentně. Možná by bylo dobré v tu chvíli tam vzít s těmi aktivisty spřátelené novináře, aby na kameru udělali tiskovku v přímém přenosu. Radši už to nechám a uzavřu to takto. Když se to vezme kol a kolem, tak je vlastně celá ta jejich akce velice vtipná. A oni lidu obecnému naservírovali trochu té legrace, zvláště v době, kdy z médií na všechny strany teče válka a energetická potažmo-ekonomická krize. I když objektivně za to mít naděláno v gatích žádná sranda není. A klidně si mě kritizujte. Ti takzvaní věci mají ve své blbosti následovníky. Pravda, ti ještě nejsou doštudovaní, ale blbostí oplývají neméně. Je skvělé, když si otevřete internet a okamžitě na vás vyskočí nejdůležitější zprávy podané serverem, který nikdy nelže a dokonce ani nezamlčuje. A tak nezamlčel ani to, že studenti univerzit v Praze, Brně a dalších městech se od pondělí do středy zúčastnili okupačních stávek proti změně klimatu. Žádali vládu, aby začala krizi okamžitě řešit. Je to nepochybně v dnešní době to nejdůležitější, co by měla vláda řešit. Některé fakulty s formátem stávek nesouhlasí, no není to hanebné nesouhlasit s formátem. Jak je to s obsahem těžko říci, i když například vedení Filozofické fakulty Univerzity Karlovy sice s postoji studentů částečně souhlasí, poukazuje ale také na rozpor, který stávka způsobuje. Kvůli ní totiž značně naroste spotřeba energií i vody a tím i provozní náklady. Nevím, jak kdo, ale já bych jejich požadavku boje za klima vyhověl a v celé škole po dobu protestu neprodleně vypnul topení a elektřinu. Mělo by to mnohonásobný efekt. Za prvé, razantní snížení uhlíkové stopy celé školy. Za druhé, a neméně, vlastně ještě důležitější, je snížení závislosti na Rusku a tím podpora Ukrajiny. A s tím ruku v ruce jde neméně důležité, totiž v celé škole vypnout Wi-Fi, neb hodně žere a je za ní dlouhá uhlíková stopa. Trochu bych svůj odpor proti té sodovkové hruze porušil tím, že bych v rámci demokracie liberálního střihu začal rušit mobilní signál. Ubezpečuji vás, že během několika minut dostanou milí studenti takový sociální absťák, že urychleně z té univerzity prchnou a bude po okupaci. Zde děsem v očích sleduji, kdo všechno dnes studuje na vysokých školách. Myslím, že studentům, kteří nechodí do školy, respektive nevěnují se výuce, sofort ukončit studium a hybají s nima na pracák a samozřejmě bez nároku na podporu. Nakonec můžou jít brigádničit do Mekáče. Tam vezmou de facto kohokoliv a je třeba jim urychleně poslat složenky za dosavadní nedokončené studium. Klopatě asi ne, protože tulení nemoc je tulení nemoc a už jste viděli tuleně s lopatou. No, ale kdyby se jim přece jen podařilo tu lopatu získat, tak by se k ní mohli klidně i přilepit. O školství tu už byla řeč, ale proč si toto téma nedat ještě jednou, že? Nedávno jsem kde si četl, že školy dostanou méně peněz a že se budou snižovat počty asistentů ve školách. Tuším, myslím, že to napsali na novinkách, že prý školské organizace a spolky jako Česká odborná společnost pro inkluzivní vzdělávání, dokonce i člověk v prísni či meta, kritizovali změnu ve financování asistentů pedagoga, kterou plánuje ministerstvo školství. Nová úprava financování podle nich sníží počet asistentů ve školách. Hold peněz je málo, že? Asi za to všechno může válka na Ukrajině, jak jinak. Jsem ovšem rád, že válka neválka náhle dostanou školy o téměř 114 milionů korun více. A hádejte na co? No přece na platy a další výdaje spojené s prací ukrajinských asistentů pedagoga. Tu částku si rozdělí 583 mateřských, základních a středních škol a konzervatoří. A aby nedošlo k mílce, že se jedná o planý slib, tak stát peníze na účty krajských úřadů zaslal už 10. listopadu a školy by měly peníze obdržet do konce měsíce. A to prosím ti asistenti ani nemusí dobře ovládat češtinu. To je už opravdu výsměch. Na druhou stranu pak, že nejsou peníze. Ovšem, jak by pravil klasik. A není to málo, Antone Pavloviči? Jenom 114 milionů? Chudáčci, jak to s takovou almužnou zvládnou? A co Češi mají si kde? Ale co je nám do Čechů, že Petře Volodymyroviči Fialenko? Mimochodem, dostala se mi do rukou informace, že už jsou u nás v republice školy, kde ukrajinští žáci v některých třídách převažují, čímž to pádem se zhlukují ve svém důvěrně známém prostředí a víceméně se odmítají včlenit do naší společnosti a plnit úkoly spojené s výukou. Čest výjimkám. Učitelé jsou z toho zoufalí a neví si s tím rady, protože sebelepší práce a snahy učitelů tady přicházejí v a mnozí uvažují mimo jiné i z tohoto důvodu o odchodu ze školství. Ti, kdo se migrací zabývají, blíže uvádí, že migrací z přetehané sociální vazby imigranti v novém prostředí nahrazují tvorbou nejrůznějších struktur. A to i těch, jež se mohou pohybovat za hranicí legality. Teď budu citovat z jedné čtyři roky staré bakalářské práce. Masová migrace může mít kvůli svému rozsahu ještě fatálnější důsledky. Mezi dlouhodobější důsledky masové migrace lze zařadit i změnu politických preferencí v dané zemi. Vzhledem k zájmům a potřebám přicházejících migrantů lze očekávat preference jednotlivých politik směrem k vyšším sociálním výdajům a tedy i k vyššímu zdanění firem a vysokopříjmových skupin obyvatelstva. Jakmile migranti získají volební právo, lze očekávat, že vzroste obliba levicových stran preferujících vyšší zdanění a větší přerozdělování. No a je to tady. Že by to bylo na skandování, už je to tady, už je to tady. Tak to tedy ne. A ještě jedna informace se ke mně dostala. V jednom městě, záměrně neuvádím ve kterém, ale znám je, je na základní škole třída, kde z 18 slovy 18 žáků, jen dva, opakuji, jen dva, si nepřinesli do školy papír, že netrpí nějakou dis dost děsivá budoucnost tohoto národa není liš pravda. Pokud se bude někdo pokoušet mě dehonestovat a tvrdit, že si vymýšlím, nechci dá práci tyto informace dohledat, není to tak těžké. Já si nedovolím, ostatně jsem anonymitu slíbil, veřejně uvést svůj zdroj, nebvím, co by tomu, kdo mi tyto informace poskytl, v naší demokratické společnosti, v uvozovkách demokratické společnosti, hrozilo. Čím více se začal blížit konec roku, tím více se stala frekventovanými dvě slova prezidentské volby. Je jasné, že nekorektní fétony je nemohly opominout. Kdysi, kde si jsem se dočetl, že Karel Janeček, který údajně získal miliardy korun díky svým matematickým dovednostem, není zařazen mezi favority prezidentských voleb. Nicméně on sám si věří, a má to matematicky spočítané, důležitou roli v jeho propočtech hraje číslo FI. Ví vůbec někdo, co je to za číslo? A dále se tam psalo, že Karel Janeček má také rád čísla 21 a 12. Číslům dost věří. Konkrétně tato dvě jsou podle něj velmi důležitá z mnoha důvodů. Takže si schůzky domlouvá třeba na 12, 21. Proč by měl být Janeček prezidentem České republiky? No proč, ptám se já. A hned si odpovídám, to je jednoduché písmeno fí je takové magické, protože voko bere, nebo ne? Ale že by i po pospátku. Fí mimo jiné znamená zlatý řez v umění a architektuře. Ovšem, že by ten Janeček byl umělec, o tom bych silně pochyboval. Nep není umění chodit si na americkou embasy pro nalejvárnu. A dále písmeno fí také značí ve fyzice relativní vlhkost vzduchu a tady jsme u jádra pudla. Tady je to pochopitelné. Jde o Janečkův a jeho řídících orgánů vlhký sen o tom, že zrovna on bude vedoucí loutkou v manéži cirkusu české politiky. Jenže ouha. Teď se ukázalo, že ani nedokázal se sbírat 50 tisíc podpisů. Platných podpisů. Což mě nepřekvapuje, protože když sám neumí správně vyplnit v podpisovém archu kolonku s číslem občanského průkazu u svého jména, takže mu neuznají ani jeho vlastní podpis, tak co pak může chtít od nějakých placených hostesek, trpících dysgrafií, možná taky dyslexií, a Bůh ví jakou další dys, třeba dyskalkulii, takže nedovedou ani správně napsat číslice na spočítat, kolik mají hlasů na podpisovém archu. Ty hostesky, které si najal, sice uměli špulit terty a zadky, ale správně zanést podpisy do papíru byl pro ně nadlidský úkol. Inou produkty našeho inovovaného školství a absolventky tolik potřebných sociálních oborů Karlovy univerzity. Je to ale stejně zvláštní. Prý matematik a nechápe rozdíl mezi jedničkou a dvojkou. Ale je docela možné, že mu ministerstvo při přípravě celé akce ukázalo Topolánkovsko-Kalouskovskou jedničku. Pak už jsme tedy v obraze. Na druhou stranu, možná je to skutečně geniální matematik, jenže znáte to. Byli tu i géniové, na které sice v určitém oboru nikdo neměl, ale maminka je musela až do smrti zavazovat kaničky u bod a utírat nudly u nosu. Ale co bychom se zrušovali? Dotáhl to až na prezidentského kandidáta, takže uznejme, že je skvělý, když se tak vypracoval a sám. To je potřeba zdůraznit. Když se na to podíváme z jiného úhlu, tak lidé volí v hojném počtu různé psychopaty, lháře, dotační podvodníky, tuneláře, křivopřísežníky, po případě kšeftařsky z diplomy, ale slumeny typu Janečka jsme se zatím ještě nesetkali. Pro pochybovače je třeba zdůraznit to, že pro Janečka není vůbec žádný problém si koupit na trhu databází údaje spousty lidí, sejmény, daty narození i s rodnými čísly. To jsou údaje, které se časem nemění, tedy pokud zrovna není někdo z ničeho nic nebinární, či ráno žena, v poledne muž a večer pes. Tady, aby se v tom prase vyznalo. Ta koupená data můžou pocházet i z bůhví jak staré databáze, ovšem číslo občanky či řidičáku se čas od času změnit může a nikdy jsem neslyšel, že by existovala nějaká databáze podpisů, která by se dala koupit. Takže nastal problém. Ale je také možné, že se jedná o celosvětové spiknutí, nejspíš reptiliánům, kteří jsou si vědomi jeho kvalit a schopností spasit svět což nemůžou potřebovat a proto mu to zatehli. Není přece možné, že by byl docela obyčejný trouba, co se svým mocným IQ a matematickým zaměřením neumí počítat nebo psát správně čísla. Ale nakonec podívejme se na to pozitivně. Janeček může být rád, že ho vyřadili, protože si tím ušetří obří trapas. Tvrdil, že má jako geniální matematik spočítané, že má nejvyšší šanci vyhrát, a to konkrétně s 61,8%. V reálu, kdyby ho tam pustili, by byl rád, kdyby se dostal na upocená 2%. A klidně si mě kritizujte. A nyní použiji formulaci, kterou používám vždy před zařazením nekorektního fétonu v tom, kterém monitoru. Pokud mám pro vás vážení posluchači nekorektní féton, pak jej zařazuji vždy na konec. A protože konec se přiblížil, tak na řadě je nekorektní féton. Ten dnešní jsem nazval, kdyby blbost nadnášela. V roce 2015 v televizních novinách, či jak se ten pořad naší milované sedmimiliardové kvazi veřejnoprávní televize jmenuje, při oslavách 70. výročí osvobození Ostravy jakýsi hňub, co si hrál na vojáčka navlečen do rudoarmějské uniformy, hlásal do mikrofonu a na kameru, že Ostravu osvobodila čtvrtá ukrajinská armáda. Kdo si, kdo připomínal zleknutí reportéra, na to nikterak nereagoval? Tak jsem se konečně dozvěděl pravdu. A teď si vezměte, že primátor Ostravy Tomáš Macura napsal, že by si nedokázal ospravedlnit oslavu osvobození Ostravy 30. dubna tradiční ceremonii u památníku Rudé armády. Vůbec nechápu, proč ty oslavy ruší vždyť přece v Ostravě každý ví, že město bylo osvobozeno čtvrtou ukrajinskou armádou. Divím se, že to moderátor neví, asi nekouká na naší pravdomluvnou veřejnoprávní televizi, nebo na to nemá pro samé kšeftování s vodou čas. Je ovšem možné, že chce udělat z Ostravy stejně debilní město jako je Praha, anebo je, jak by řekla Otíkova teta, momentálně opožděný. Ale stejně, že se ten chlap nestydí, takhle neuctivě se vyjádřit na adresu čtvrté ukrajinské armády. Takto primitivně snižovat její hlavní podíl na vítězství v ostravské operaci. To je to samé, jako když někdo nestydatě tvrdí, že například Osvětím či Jugoslávy osvobodila rudá armáda, když už konečně všichni víme, že první, druhý a čtvrtý ukrajinský front byly čistě ukrajinské armády, a se sovětským svazem neměli nic společného, neb vznikaly na území ještě nedávno svobodném díky nezištné pomoci Wehrmachtu. Hlubším studiem historie a objevují se už pevní vlaštovky, se možná brzy dozvíme, že Ostravu osvobodila nejen čtvrtá ukrajinská armáda, ale lvý podíl na tom měla zejména čtrnáctá granátnická divize SS – také známá jako první ukrajinská, které kryli záda vlasovci. Při této příležitosti mě napadá, co pak asi bude v těch památných dnech dělat řeporiec, nadějný politik ODS. Vždyť ti vlasovci byli také rusové, byť bývalí příslušníci rudé armády. A pak je tu ještě jedna možnost, třeba se objeví nové dokumenty, které potvrdí, že Ostravu osvobodili vojáci generála Petna co by partizáni v převlečení za rudoarmějce. Z Prahy takového historika určitě pochválí. Do Ostravy pošlou další zásilku ukrajinských vlajek a nejen v poslanecké sněmovně, ale i v Senátu se tahle pitomost bude určitě líbit. Velice. Ale opravdu velice líbit. Za což zvýší eurodotace do rázovitého regionu. Každé takové hrdiné gesto je v naší době důležité, abychom dali světu jasně najevo, jací my jsme gerojové. A ještě bych navrhl tamnímu magistrátu, aby ve všech školách, jichž je ostrava zřizovatelem, byly z učebnic chemie odstraněny Mendělejovi tabulky chemických prvků a ze zeměpisných atlasů vytrženy stránky, kde je mapa Ruska. Za neméně důležité považuji také to, aby ze všech kompasů a map ve městě se na veřejných místech nacházejících zmizela světová strana východ, neptám se nachází Rusko. Později by mohla být pověřena nějaká neziskovka, aby kontrolovala dům od domu, zda i občané učinili totéž ve svých domácnostech. Myslím, že by to byl takový pěkný protiputinovský projev odporu. Všem je přece dnes jasné, že osvobození naší země od německých okupantů byl vlastně zločin? Ale vymlouvejte to těm dnešním vládním činitelům z pěti exkrementu a jim sloužícím mainstreamovým novinářům. Neskutečné se stalo pravdou. Ostravo srdce rudé, spečetěný osude. Co jen ten chudák nohavica teď bude zpívat, když mu jeho černá ostrava tak nějak zhnědla? Asi nic, stejně už ho demokrati začali zakazovat. Ale divím se, že namísto zrušených oslav osvobození magistrát neuspořádá triznu za hrdiné padlé nacistické bojovníky proti Rudé armádě. Konec konců na Ukrajině již podporujeme jejich potomky a možná i pamětníky v řadách tzv. bezpečnostních složek Ukrajiny. Jejich příslušníci se k tomuto odkazu hrdě hlásí například nášivkami SS Galicien. Ostravo s třemi výkřičníky. Ostravo, co blbneš. Ostravo, ostravo, s mnoha blbulíny. Je tu závěr dnešního tak trochu silvestrovského pořadu, který vám přinesl souhrn nekorektních fejetonů, které byly součástí letošních monitorů. Doufám, že jste se příliš nenudili. Dnešní vysílání Studia Kalich ovšem není ještě u konce. Teď si pro odpočinutí odmluveného slova poslechněte takovou aktualizaci české hymny, která, jak to tak vypadá, je pro časy budoucí již připravena. To za předpokladu, že se náš národ na poslední chvíli nevzpamatuje. Za chvíli se ozveznělka monitoru, v tomto roce poslední. Takže za okamžik znovu nashledanou a doufejme, že nemusím díky krátkému časovému úseku dodat dáli bůh a cenzor.